Nazdar! Řekni čauko, já jsem Natálka. Řekneš Natálka? A my vás vítáme u nového videa. No co, ty moja palmo? Já vás teda zdravím taky, nejsem nějak extra namalovaná, mám akorát trošku řasenku, takže se omlouvám, jak vypadám. Jako dobrá zpráva, že mě neuvidíte celý den moc, že budu spíš natáčet okolí než sebe. No, ale rozhodla jsem se jako tak z ničeho nic, že natočím dneska vlog, protože právě jsem se nachystala jsem Natálku, jo, kuk. A jedeme do Kyjova, kde je vlastně synovec u mamky a půjdeme jako takhle. Ano, pojedeme za Patričkem. A natočím vám prostě tak jako náš celý den dneska takový prostě... Takový, chápeš? Ano, tak mi jedem. Řekni mi jedem. Jedem za bábou. Radost je, no. Víte, to jsem si teď uvědomila, že já jsem jí zapomněla vzít čepku. Čepice budu se někam koupit. No jo. No jo. Tady je tma. Doufám, že už tu někdo je. My jdeme celkem brzo. To je pracovní nasazení. Jsme tady jak tři sudičky, že jo? No. Tři sudičky. A to na ně nehodíš, prosím tě. OK. No počkej. No a už ty břitý. Už je zase. No, nějak ti to nevyšlo. Ha. Seš pasy. Seš pasy. No to ne teda. Ale víš, že to máš opravit, to je správné. Ty jsi spešený. Co? Ty jsi spešený. Natálko, hlavně to nepapej, prosím tě, jo? Rozebírá ti garáž. To byla moje garáž. To byla tvoje garáž. Brrk. Hlavně nedýskej, jak se to znelekná, než ve. Zvědavec. Posuneme. Toto dej tady. A pojď. Tak jo? Co to děláš? Můžeš na žádný kolena. Ano, to tak vypadalo. Žádný takový. Tak si sednu. Jo. Se koupeš. Vypadá, že za chvíli sedne normálně. No. Ona na to dojde, že jo? Dojdeš na to.
Paci, paci, pacičky. Tak, paci, paci. Paci, paci, pacičky. No, udělej. Udělej. Kopi, kopi. Ty rozvázala. Šikovná. Šikovná. Jo. Ty patvora jedna. Ne, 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 ne. Paťo, jakou máš zmrzku? Málo. Šmoulu, že? Je dobrá? Jo. No. Pořádně lízej tady tak dole, jo? Tam mě to teče, vidíš? Yeah. No tam vidíš vidět na tady. Spínka, že? A je tady hezky? Ano. A ještě půjdeš? Ne. Ne? Ne. Děláš houpí. Děláš houpí, houpí. Paton. Chceš pomoct? No bude se ti točit hlava? Co nám povíš? Nefoť. Nefoť? Já natáčím. Natáči. Co křičíš? Co křičíš? Ano. No, to museli nafoukat. Kde to tam je? Kde to tam je? Takže my jsme dneska odpoledne Natálka strávila s Adušem a já jsem byla s kamarádem, takže jsem netočila, bohužel. Bohužel? Ah, máš telefon? Takže Natálka teď půjde popapat a půjde špintát. Špintát. Tak, udělej pápa. Udělej pápa. Úžasné.